Dobré dopoledne, vážení posluchači, je středa 11. května, 10 hodin dopoledne a 6 minut, to znamená pořad na place. A mým dnešním opět vzácným hostem, všimněte si, že já mám vždycky vzácné hosty, je bývalý e, fotbalový obránce a vlastně i tak trošku záložník s obrovskou bohatou kariérou Tomáš Kujfaluši. Bizonku, vítej u nás ve studiu. Taky tě zdravím, Bizonečku, a všechny posluchači zároveň. Já musím říct, že ty kohokoliv znáš, nebo kdo tebe zná, tak ty mu říkáš Bizonku anebo Brašulko. Ano. V vlastně, já jsem nad tím přemýšlel, kde je ten fenomen, a chci se tě zeptat, jako kde jsi k tomu přišel, ale je to strašně praktický, protože já si stejně asi jako ty, pamatuju velmi špatně křesní jména. A když řeknu Bizonku, anebo Brašulko, tak jsem z toho venku a ještě toho kamaráda vlastně potěším. Je to Přesně tak? Přesně tak. Hele, máš na pravdu, protože přece jenom jak ty, tak já se setkám ze se spoustu lidma, takže pamatovat si všechny jména, stačí, že si sem tam vzpomene na obličej, není to vždycky, tak jak se říkal, když každýho oslovíš na zda ahoj Bizonečku, jak se máš, tak, tak člověka potěšíš a ve finále to nikoho neurazí, že? Takže mám to, mám to od svého bratrance, od svého bratrance Pecíka, který uh, to začal říkat, no má takových hlášek trošku víc, ještě říká je se, tere, nazdar, je se tere, a tak dále, takže, takže od pecíka to mám. Bizonek je úplně úžasný. Jak, jak, říkáš děvčatům? Uh, Děvčatům, no, tak jako Bizonečka, Bizonečka. No, bizonečka, bizonečka vlastně, a no, ano, bizonečko. Navíc ty pocházíš z Rýmařová na Moravě, což je takový ten zapomenutej kout. Ano, kout od Bruntálu. V ano, Bruntáli, nebudeme říkat podle jakýho vzoru, abych neurazil zase pro Boha Bruntálsko, to nemám vůbec plánu. A ty říkáš v Rýlu. V ano. Což se mi strašně líbí, protože řekneme, já jsem bizonek z Ria, tak... No, tak... to musí zapůsobit. Je. Ty jsi v Riu vyrůstal, nebo v Rýmařově a tam si začal vlastně svou fotbalovou kariéru. Jako žáček ano. už si měl jako, jako malý dítě, jako pačky, takže jsi prostě od dětství zaujatý fotbalista. Ano, jak no. zanícený fotbalista. o čtyři roku, od čtyř let jsem začal hrát fotbal, protože táta vlastně byl fotbalista, takže... Takže mě k tomu přivedl i s bratrem, brácha byl Golman. Uh, čtyři roku už jsem měl ty, ty naše gumu textilky tehdy vlastně a, a, dokonce jsem s ním, jsem s spával, takže, takže, fotbalista, u toho jsem, jsem tam ještě hrával i hokej, který mě moc bavil, ale s tím lidem tam to bylo trošičku problematičtější tehdy, nebyl žádný umělec, takže se čekalo, až začne mrznout, aby se mohli nastříkat a tak dále. Ale ten fotbal mě, samozřejmě ten fotbal v tom jsem byl lepší a u toho jsem také skončil. No. Rýmařov, tam tam si byl vlastně poměrně dlouho a přestoupil si do Sigmy. Mm. V Signě, nebo 86 až 91, si hrál za Rýmařov a vlastně 91 až 96, ti to tady můžu krásně připomenout, si hrál za Sigmu, respektive jako mládežnický fotbal, a potom od 96. do roku 2000 si neustále zůstával v Signě. Ano, ano. Je to tvůj srdcový klub? Je I teď? Určitě. Je to můj srdcový klub, kde jsem kde jsem v podstatě vyrůstal, od 13 let jsem tam vyrůstal, bydlel jsem tehdy ještě v 8. třídě, kterou jsem naštěvoval jako sportovní, tak jsem bydlel u tety ze Střícem A poté jsem už nastoupil na internát, ale v podstatě tam jsem získal, tak získal ty základy toho profesionálního fotbalu. Měl jsem možnost hrát s vynikajícíma fotbalistama olomouckýma, a to byl Leoš, Leoš, ne, Leoš Olda Machala který vlastně hrával v obraně, byl tam řeknu Jirka Barbořík, Jirka Kerbr, Povíšer, uhum. Marek Holý, spoustu <coughs> spoustu těch uhum. fotbalistů, kteří, kteří měli zkušenosti s tím evropským fotbalem, byl tam vlastně Radek Látal, Pavel uhum. Hapal a tak dále. Ta éra, která hrávala, nebo hrála tehda z Rálem Madrid, kde jsem ještě jako vlastně žáček byl podávat balóny a dobře si to pamatuju, když jsem ho podával Michelovi z Realu Madrid uhum. A poté jsem uh, hrál v Atletiku Madrid, on trénoval chetafe a chodili jsme společně do stejné restaurace, takže to bylo takové, takové zajímavé velice. Zavřel se kroužek. A to muselo být dost náročný, ne? jako 13-letý dítě, nebo vlastně na střední škole ty si studoval zemědělku v Kumouci? Ano, stáno, střední koumouci. zemědělka. Zootechnik, agronom. Zootechnik, agronom. Dotkl <laughs> se z tohoto tématu někdy ve svém životě, nebo této profese, nebo víš o tom něco dneska ještě třeba? No, tak um, něco určitě asi o tom vím. Měl jsem byl to vlastně studium s maturitou, ale každý rok jsme měli povinnou týdenní praxi, takže opravdu jsem si docela užil na těch praxích a vím, vím jaké opravdu to lidé, které, lidi, kteří dělají zemědělství, mají náročné, ale jejich životy je to baví a zažil jsem to na různých farmách, kde jsem měl možnost ten týden vždycky působit. Hmm. To znamená, už jako v podstatě od dětství nebo od jinocha si vyrůstal mimo, mimo Rio, <laughs> mimo rodinu, takže už se připravoval vlastně na svou fotbalovou kariéru, aniž bys třeba o tom tušil to, nebo věděl, že to odloučení je asi náročné, jako hmm. když je člověk celý týden a vlastně i víkendy, protože pak se hrajou že o zápasy, že seš prostě mimo domov. Je to náročné, je to náročné, já myslím, že asi každý, i když já jsem, mě to nikdy nějak extrémně moc nevadilo, určitě ty začátky byly těžší, ale potom člověk si zvykne a na tom internátě přece jenom uh, i v třeba uh, když byli prázdniny, tak si tam trávil s těma klukama v stejné věkové kategorie, kteří, uh, kteří, byli taky naladěni na ten fotbal, takže bylo, užili jsme si spousta srandy a, a když tam není člověk sám, tak uh, tak na to zapomíná, na ten stesk, ale, hmm. ale mě to nějak extrémně nikdy nevadilo. Fakt jo, ne. takže jsi takový odolný. No. Kam ti postaví židli, tam bydlíš? Tam a přesně tak no, nikdy jsem s tím nějaké problémy neměl. No, to je šťastná povaha, to je skvělý. E, Do SIG mi přišel Hamburg, nebo respektive Hamburg si tě nebo vyžádal, koupil a poměrně za dost peněz tuším. No, tak já nevím. Já... 50 milionů nebo kolik? Asi jo no, tehdy no. ještě byly marky. No. Myslím si, že kolem 50 milionů. No, to bylo. No, tak úžasný. Samozřejmě, po těch čtyřech letech v Ačku, kolem 100 zápasů jsem odehrál. Tak člověk, jako když začíná hrát v tom, v tom dospělém fotbale, tak já jsem neměl nějaký sny, že, budu, že, že třeba budu hrát někdy v Itálii, ve Španělsku. Určitě jsem měl sen začít hrát tu ligu v České republice, co jsem povedlo stabilně. A potom i díky národnímu týmu si myslím, protože jsem vlastně trénoval nebo hrál jsem pod Karlem Bickerem v 21, která z úrovou okolností byla velice úspěšná v roku 2000, jsme by skončili druzí za Itálii, takže, takže to, to si myslím, že, no, to si myslím, že i vám trošku přihraje, protože přece jenom, přeci jenom spoustu lidí, co se co motá kolem fotbalu, tak chodí na, na ty šampionáty a na ty mistrovství a tak dále, i, i zápasy mezistátní. takže když jsem se potom bavil s lidma z Hamburgu, tak opravdu ti měli nasledovaný ho třeba nějaký dva roky, než tě koupí. Před mnou ještě navíc tam šel můj kamarád Marek Heinz. A ten měl vlastně stejný osud. Ano. šel ze Sigmy přímo do Hamburgu, Přesně tak. to máte úplně stejný. Přesně tak. No já si myslím, že my jsme v té době byli opravdu výjimka. On to začal, protože většinou tehdy se přestupovalo opravdu třeba, řekněme, z té Moravy. Člověk zamířil třeba do Sparty, ať to byl třeba potom, já jim řeknu, z Denda Grigera, který taky byl ve Spartě, ať to byl Radekováč, který vlastně šel z Olomouce do Sparty a potom přestupoval teprve do zahraničí, tak my jsme, respektive Mara, první přestoupil rovnou z Olomouce do Hamburku a já po něm. Ale na druhou stranu zase, zase už před náma tu podobnou trasu absolvoval jak radej látal, tak Pavel Hapal. Hmm. Zdravíme tímto Marinku do Křemílkova. Ano. V Hamburku si e, měl v podstatě strašně úspěšnou kariéru. Ty, ty si v těch zahraničních týmech vlastně odehrál zhruba kolem 100 zápasů. V podstatě si začínal jako běhavý záložník, ale pak, pak tě šoupli dozadu. A, p, protože si dokázal jako úžasně rozdávat balóny. Za mu si dal čtyři góly a vlastně jako obránce je to. U, u, Málo. Góly. No málo, málo nevadí, ale... ale <laughs> <řekni> to, no. <laughs> no, to ne, no. tak co by co dával obránce góly, že jo. Pak, pak si dával po dvou, že jo, jak v Hamburgu, hmm. tak ve Fiorentíně. Ale ty si v tom Hamburgu získal post kapitána. No, ale úplně na sklonku vlastně těsně před tím odchodem, no? jo. No, ano. No tak mh, no já... a dopovím promiň a jako, jako z pozice kapitána si zažádal jestli bys nemohl být přeložený do Fiorentiny nebo ty si chtěl jít do Itálie Ano já jsem chtěl to byl už potom můj takový sen protože přece jenom jsem ten fotbal sledoval a viděl jsem, že v té Itálii se opravdu pracuje velice dobře uh, s tou defenzivou takticky, mm -hmm. takže můj sen byl hrát v Itálii. Potom, jak jsem už začal hrávat stabilněji a říkal jsem si, kdybych se měl vybrat, tak uh, bych rád uh, vyzkoušel angažmá ve Fiorentině, nebo v itálském fotbale, což se mi uh, nakonec povedlo. Takže, takže uh, v podstatě, když jsem se vrátil z, z Evropského šampionátu z Portugalska, mm -hmm. tak jsem normálně nastoupil do přípravy. E, tam se vlastně rozhodlo o tom kapitánovi, kde hlasovali vlastně hlasovala kabina. E, byl tam ještě, asi se to rozhodlo mezi mnou a Sergejem Barbarezem, který byl můj veliký, nebo jedu teď můj velký kamarád a, a musím říct popravdě, že jsem opravdu čekal, že to bude on, ale nějakým způsobem to prostě rozhodli a dal to mě. <laughs> Takže jsem si toho moc neužil, a na základě toho přišla právě nabídka z Fiorentiny, která. Ten rok postoupila zpátky do série A mm -hmm. a budovala v podstatě po Čeky Gorim nový tým. Mm. A ty jsi chtěl do té Itálie právě kvůli tomu, že tam byla jiná škola jako obránců, ano. A, anebo životní styl? Protože to ne, životní styl. Itálie stýl. je prostě nádherná země, že To tým... už samozřejmě vím. <laughs> <laughs> Ale tehdy jsem nad tím absolutně nepřemýšlel. Já jsem, já jsem se zajímal jenom o ten fotbal, to znamená, uh, navíc ještě Fiorentina, tradiční, Klub. před mnou tam působil Luboš Kubík, Tomáš Řepka, na který rodně vzpomínají na oba dva a mají tam, udělají tam si myslím velké jméno, navíc ještě předtím už tam byl vlastně, ne ve Fiorentině, ale jsem fotbale, působil Pavel Nedvěd, který tam tomu, tomu českému fotbalu udělal obrovský jméno, i Jankulovský Marek, jako hned po něm tuším. Takže já jsem opravdu jako šel za tím, že tam je to takticky velice dobře zvládnutý a trénuje se tam hodně taktika, což pro nás, pro obránce, je uh, velice důležité. Samozřejmě potom člověk zjistí, že to je důležité pro celý tým, nejenom pro obránce. Jasně. Takže kvůli tomu jsem tam chtěl jít, co se mi vlastně povedlo. Tome, bavíme se o tvé kariéře, skončili jsme u Fiorentiny a pak byl přestup v roce 2008 do Atletika Madrid. Ano. Opouštěl jsi nerad Itálii, nebo jsi říkal, super, to je jako španělská liga, pecka, tak Atletico Madrid, obrovský, obrovský klub vlastně, e, tak si šel s nebo jak jsi Já to jsem schutí, určitě. Už e, když, když jsem v podstatě přestupoval do Hamburgu, tak v té hlavě jsem přemýšlel nad tím, že by bylo fajn e, tu kariéru, e, která není moc dlouhá, řekněme třeba 15-20 roků toho profesionální fotbalisty. Ne u všech to je tak dlouhý, u někoho to je kratší, u někoho ještě delší třeba. Podle zdravotního stavu, tak jsem říkal, že uh, ty tři čtyři roky v každém týmu by nebylo špatný, že člověk se naučí tu řeč. A pokud bude mít šanci hrát v dobrým týmu, tak možná i něco vyhraje. Takže to byl takový můj plán, který jsem měl v hlavě, že uh, tři a 3,5 roku jsem byl vlastně v Amurku, pak jsem přestoupil do Itálie, 4 roky v Itálii. No a přišla nabídka z Atletika Madrid, tak uh, jsem. Určitě jsem to ještě konzultoval vlastně tehda s Christianem Vierim, který hrál se mnou ve Fiorentině poslední rok. A ten mi řekl jasně, krásné město, krásní babi, výborný fotbal, dobrý jídlo, no tak jako říkám, hele, tak to by se mi zase mohlo líbit. <laughs> tak jdu. Ale <laughs> něco vyhraje. Ty jsi vyhrál německý ligový pohár s Hamburkem, pak si vyhrál Evropskou ligu UEFA s Atletikem, pak si vyhrál s Atletikem Super pohár a potom si vyhrál dvakrát ligu v Turecku s Galatasaray. K čemuž se dostávám, že s Atletika si teda zase přeskočil hmm. a to už máme teda Němčinu, Italštinu, Španělštinu, Turečtinu. Tureštinu, ne, musím se přiznat, Ale že... Ale něco umíš. Ne, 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 Byraz, Turče Byraz Pelioru, <laughs> to říkám, ale a to bylo asi divoký, ne, Galatasaray? Bylo to divoký, protože ale zase... tam ty fanoušci, ty hmm. jako, to, to, to je jako na život a na smrt, Je, ne? je, jsou to fakt jako, jsou nároční strašně, ale jako bylo to krásný, opravdu, tam člověk, když si na to zvykne, musí opravdu poslouchat uh, ty lidi, co mu říkají, kam nemá chodit, jo? protože já samozřejmě, uh, jako každý uh, turista jsem se chtěl podívat na Grambazar, ale uh, ten můj šofér, kterého jsem měl, tak mi říkal, nechoďte tam Tomáši, opravdu, já radši tady na vás počkám, protože to se vrátíte za chvilku, uvidíte ty lidi a já jsem mu říkal, teď jsem tady týden. Ještě nemůžu znát přece, ne? No. no, takže jsem tam vyrazil a asi po deseti minutách jsem běžel zpátky k autu, protože protože se na mě seskupilo asi 10-15 lidí a všichni se chtěli fotit a líbali mě, takže jsem volil variantu útěku. Tam je to divoký, no, hmm. tam, tam, tam je to divoký. No a teď teda nutno podotknout, že z Galatasaray bylo zraněníčko kolené. Ano. A ty si měl předtím zranění ještě v Hamburku a to bylo to stejné koleno? Ne, ne, to bylo jiné. Já jsem ještě to před Hamburgem. Koleno, druhý koleno. Ještě předtím, když jsem začal hrát v Ačku, tak jsem měl první křížový vaz. Mm -hmm. Takže tam jsem měl pauzu 10 měsíců, což, což, bylo fajn, protože. Máš to, plastiku. Mám plastiku. A jako s tím kolenem, samozřejmě teďka už po, těch, po té námaze, po těch zápasech a všem mám problémy s obomorovou kolenem, ale mm. to praví drželo. Levý jsem měl potom v Německu k postraní vás, což bylo těsně před evropským šampionátem. Ano tož, to bylo v prosinci 2003, takže jsem přemýšlel, říkal jsem si, doufám, že to stihnu, nakonec jsem to zvládl a to poslední vlastně přišlo, přišlo teď v tom Galatasaray, což bylo na druhém kole. Mm -hmm. takže... Ale už, už prostě těch přes 500 zápasů s národním týmem a s poháram a ze vším, tak to dělá já nevím, kolem 550 zápasů. To už to bylo hodně, už to bylo hodně. Takže Což jsem... znamenalo, že jsi jako uzavřel v roce 2013 kariéru kvůli zranění kolene a přesto tě ještě koupila Sparta? Mm, ještě Při... jsem to zkoušel, no. Ještě jsem vlastně, pan Křetínský mi nabídl, že to zkoušet s tím, já jsem mu samozřejmě řekl ty rizika, že opravdu to koleno není dobrý, a, ale že jako když mi dá tu šanci, že to vyzkouším, jestli to bude fungovat, on mi dál, odehrál jsem uh, dva, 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 zápasy. dva, pohárový zápasy. Pohárový. Ale už jsem už jsem tušil, už jsem tušil, to koleno, to vás ani nebaví, jako, jo, že trénujete dva, tři dny, pak vám to nateče, dva, tři dny je trénujete, jo, takže se cítíte tak divně, uh, abyste pořád jako uh, bral peníze a vlastně nehrával, takže jsem se rozhodl, že to končím a, a byli tam mladí hráči, jo, takže myslím si, že jsem dělal dobré rozhodnutí a i na to vlastně mě to nemrzelo, že? Protože spoustu lidí asi mrzí konec kariéry, když ještě třeba jsou zdraví, ale nikdo po nich nešáhne, mm -hmm. ale mm -hmm. po mně už nikdo nemohl šáhnout. <laughs> po mě šáhli sokolici. <laughs> <laughs> a ty jako rodák z RIA, jaký jsi měl pocity, že jdeš do Sparty? Jako byl si, si říkal, jo, Sparta, to je, to je jako zvučný jméno. Tak ménu, popravdě, to popravdě jsem čekal, častěj. popravdě jsem čekal opravdu tehda, že třeba ta Olmouc řekne, pojď to zkusit k nám, Jasně. tady si vynůstal, tak pojď to zkusit, jestli to bude měsíc, dva, tři, jestli to bude dobrý, bude to rok, uvidíš, ale bylo by fajn to vyzkoušet, kde jsi prostě začínal s fotbalem. To jsem čekal, ale k tomu nedošlo. Mm -hmm. Takže jediná vlastně nabídka byla od pana Křetínského ze Sparty. Já jsem to neprožíval, Jasný. já jsem to chtěl vyzkoušet znal jsem tam lidi, jako, takže jsem to neprožíval s tím, že to vyzkouším, buď to půjde nebo ne, no. hmm. Když ještě teda schrneme, zrekapitulujeme tvou reprezentační kariéru, tak s 21 tam jste uhráli druhý místo na mistrovství ano. Evropy, to bylo úžasný. Potom si vlastně za, za velkou repré jste získali třetí místo na mistrovství Takový Evropy. Takový pomyslný třetí. Místo. Takový pomyslný, protože se tam nehrálo no. o, o třetí a čtvrtý místo. Ale um, tam bylo, to bylo Portugalsko s tím Řeckým, no, no. jak jsme prohráli vlastně mm. jako strašně, jako blbě. A na mistrovství světa 2006, tam, tam jsme se probojovali a dostal červenou. Nechci být jako zprostý tady u vás, takže tam to nevyšlo. To ne, tam to nevyšlo. A mistrovství Evropy Rakousko-Švýcarsko 2008. Tam si byl dokonce vyhlášený za nejlepšího hráče v prvním zápase. Proti, no, Švýcarů, no. proti Švýcarům, hmm. hned, hned v prvním zápase. Ale vždycky tam byla smůla, že jsme se buď zázrakem nedostali z té skupiny, anebo když už jsme hráli o medaile, tak to nevyšlo. Hmm. Ty řekové, to si pamatuju dodnes, to mě bolelo. jako To si pamatují vedoulo. všichni, myslím, no, To no. si pamatuju. Teda takhle, já doufám, že si to nepamatují všichni, že si pamatují spíš <laughs> ten zápas tím Molenskem. To bylo to bylo něco tak překrásného. Um, to znamená jako repre super, akorát prostě Já myslím, sletky... že no chyběl tam, tam v podstatě uh, bylo to úspěšné, ale uh, z toho manšaftu, co jsme měli, asi myslím od toho roku 2002, no 2002, tuším do toho roku 2006, tak si myslím, že jsme mohli vytěžit jako aspoň to finále, aspoň mm -hmm. to finále s tím Portugalským. Mm -hmm. Jo, místo těch řeků, mm -hmm. ale je to fotbal no, bohužel, jako tam je. se… Tam Vteřina, já jsem udělal, aha. my jsme rozhráli krásně dva šestky s Amerikou, ale já jsem tam udělal chybu při prvním gólu, pak jsem udělal penaltu s Ghanou, vlastně v posledním zápase proti Itálii za Honza Pola dostal červenou, takže to je těžký a, a v takových těžkých zápasech s takovými těžkýma soupeřema se ty chyby bohužel trestají. Mm -hmm. Když to ještě úplně zkompletujeme, pak bylo ještě olympijské hry 2000 ano, v Sydney, ano. tam jsme teda jako nic moc... Tam jsme trošičku jako, jako no, to nezvládli. Taky. Čtvrtý místečko mm -hmm. ve skupině a pá, pá. Když, když se... Promiň, že to beru jo, takhle je to, šupem, Je to pravda, je to pravda, jo, ale já si myslím, to že jsme není, to... Já to tak nechci jako no, brát ale... Šupem, já myslím, ale... Že, že, jsme to tehdy ještě vůbec tak nevnímali, že jsme byli mladí takový bizonci, že jako tomu nepřikladali žádnou takovou váhu. A tedy, se tím člověk Misí, tak si říká, že to velká škoda, jo? protože uh, kolik uh, hráčů z České republiky si se dokáže zahrát jako na olympiádě Málo. A my jsme tu šanci měli, no. Když se ohlídneš za sebe, tak kde, v kterým klubu ti tak jako bylo úplně nejlíp? Nebo jako, kde se ti jako fakt, kde se cítil jako ryba ve vodě? Kam se rád vracíš? No vracím se rád do Itálie i do Španělska. Určitě mm. ta Itálie je taková mm, víc, že my jsme tam tehdy opravdu měli vynikající manšaft, byli jsme takový jako velice přátelští, jako v podstatě rodina, chodilo se hodně ven, jednu za měsíc jsme vždycky měli nějakou večeřičku, i s trenérama, fungovalo to tam, i hráli jsme dobře, takže menší město, ideální, tam se vracím velice rád a často, v Madrid také ale, Madrid byl úžasný, zase, zase asi z toho fotbalového hlediska, že jsem měl možnost hrát proti těm to hráčům, a teď se bavíme třeba o těch dvou, a to je Messi, Ronaldo a byli tam další vynikající. A já jsem všeobecně měl štěstí jak na města, tak vlastně i na ty, na lidi. Na ty, lidi, na ty hráče, proti kterým jsem mohl hrát, jo? protože v Německu jsem hrál proti Mellerovi, Tomasu Heslerovi, Effenbergovi, mm. mm. Elbrovi, mm. ještě Kahn tam byl. V Itálii zase byl, já nevím, Ševčenko a takový, mm, jako tehda, když jsem byl ve Florencii, tak tam bylo spoustu obrovských jmén a ta, ten italský fotbal tehda, od toho roku 2004, jak jsem tam působil ti, ty čtyři roky, tak byl, byl hodně na špici. Pak no. šel do Útlumu a to jsem já šel jako zase do Španělska, no. <laughs> no, ty pochopitelně k těm obrovským jménům patříš, protože ty jsi o, zanechal obrovskou stopu v odbalovou. V Itálii se ti zalíbilo tak, já nevím, jestli to můžu prozradit, že jsi tam pořídil i nějaký menší vinařství, že tam máš v Toskánsku... Menší takový, no, agroturismo, <laughs> no, takový. A máš svou značku vína? Ne, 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 nemám, ne, nemám ne, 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 já tím jsem nepřemýšlela. Ne, ne, ne. Ale... A to je člověk, opravdu, já bych tam asi musel trochu u toho být, starat to se jasný. o to a být tam a ne to dělat tady z České republiky, takže hmm, hmm. spíš to nechám na, na jiných lidech, ať se o to starají. Teď, když jako uh, tjuknu na ty trenéry, uh, trenér Brickner, to si myslím, že třeba Marek Heinz to potvrzuje taky, že to byl asi jeho táta, vlastně nejlepší trenér, který ho zažil. Jak, si, jak, jak se, jak s to měl s Karlem Bricknerem nebo s trenérama? Tak já myslím, že určitě pan Birkner byl ten první, který v podstatě nám dal šanci v tom velkém fotbale, byť tam bylo spoustu, jak už jsem zmiňoval, vynikajících fotbalistů a tehdy vlastně si malo moc hrál ty poháry, takže mi ten první rok, já jsem tuším odehrál 19 zápasů, což, což bylo úžasný, a měl nás v národním týmu v pak si nás vlastně vytáhl, my jsme s ním vlastně cestovali, že, tak si nás vytáhl i, i do Ačka, určitě velice charismatický trenér, který uh, si vydobil respekt, uh, myslím si, u všech hráčů. Uh, a Ale zase na druhou stranu dokázal být velice vtipný. hlavně, když se teda vyhrálo, samozřejmě, <laughs> takže chodil pak po pokojích a měl, byl jako fakt, měl ty historky, které on prožíval, takže to jsme s ním sdíleli a a byl to takový náš náš druhý táta, můj a Marku si myslím, protože přece jenom nás vlastně vytáhl od těch 17 nebo 18, co jsme byli váčku, a tak, z Holomouce, tak jsme to s ním prošli až do toho národního týmu. Takže určitě ten, ten pro mě další druhý trenér, který byl zásadní, si myslím, v tom mém fotbalovém růstu, tak byl Cesare Prandelli mhm. z Fiorentiny protože do té doby jsem hrával takového toho jenom v podstatě středního obránce. V Itálii už jsem ani nealternoval na nějakou šestku, to už jsem, to už jenom bylo v Německu. A on mě vlastně dal na pozici toho pravého beka. Takže de facto zhodnotil ještě tu moji fotbalovost, že jsem mohl alternovat mezi pravou stranou, prostředkem, pak i Karel Bek dával, když třeba Marek Jankolovský byl zraněný, tak mě dával doleva. Takže to pro každého trenéra i pro hráče je takový plus, protože spoustu těch pozic, které třeba je potřeba zalepit, že tam někdo chybí, tak když to zvládáte dobře, tak vás tam pichnou, že? Hmm. Takže ten si myslím, že byl další druhý a určitě Fatih Terim, který, který, který uh, si mě vytáhl do Galatasaray, udělal ze mě kapitána, což bylo vlastně nepochopitelné pro všechny Turky, jak, jak může přijít uh, Bizonek z RIA, z RIA. <laughs> a šéfovat tam jako v Galatasaray v jednom z nejtradičnějších klubů dělat kapitána. Oni to jako, myslím si, že někteří ti Turci to jako těžce nesli, jo, hmm. ale, ne. ale, ale, ale dobrý, takže to byl, to byl další. No a určitě musím zmínit i, i Kike Sanchez Flores, se kterým jsme vlastně vyhráli ten, uh, tu Evropskou ligu a poté ten super pohár. Tome, my jsme vlastně kolegové, protože já jsem hrál taky pravýho obránce za SK Všenory čtvrtou B třídu. Tomáš Ujfaluši je dnes s námi na place. Povídáme si krásně o tvé fotbalové kariéře, já to miluju, protože pro mě je to svět neznámý a vlastně jako koukám na to s obdivem, je to obdivuhodný, co si všechno dokázal a kde si všude hrál, je to prostě obrovská čest i pro naši zem, protože máme takovýhle skvělý fotbalisty, nebo ta vaše generace a doufejme, že nebyla poslední, že tam bylo hodně takových jako skvělých fotbalistů. Ty si dělal i ve vedení klubu v Galatasaray. Co jsi tam dělal? No tak v podstatě si mě připravovali na roli sportovního ředitele. To Hezky. znamená, když jsem skončil, tak mi to nabídli tak jsem s tím souhlasil. Zrovna tam působil uh, Mancini, italský mm -hmm, trenér, což mm -hmm. mi vyhovovalo a byl tam uh, Claudio Tafarel, trenér golmanů, takže úžasný jako stav tam byl, který pracoval s, uh, s tím týmem. Takže jsem se začal učit turecky trošku jako víc, uh, jezdil jsem na různé setkání a tak dále, konzultovali se hráči, které se koupí, kteří se koupí, kteří se prodají a myslím si, že Myslím si, že pokud bych opravdu měl, jako, řekněme, tu rodinu plnou, nebyl bych v tom stavu rozvedeném, že uh, bývalá žena byla tady v Praze i s dcerou a dcera se vlastně začala připravovat na školu, mm -hmm. a tak bych tam asi zůstal. Asi bych tam zůstal, protože to by byla práce, která by mě mm -hmm. zřejmě naplňovala. Ale uh, byl jsem v tom plus-minus půl roku a, a za tu půl roku jsem se strašně málo dostal domů. Mm -hmm. To znamená, že. Uh, chyběla mi dcera, začala chodit do školy, takže už to nebylo tak jednoduché, aby cestovala za mnou, J, to jak to jasný. bylo celou tu kariéru. No tak uh, jsem, mu, jsem musel rozhodnout. Takže určitě že jsem se rozhodl uh, tak, že jsem se vrátil a že v podstatě jsem začal dělat toho tátu na plný úvazek a, a udělal jsem dobře, protože protože přece jenom ty děti rostou a, a když jim teďka bude 17 roků, tak jsem toho spoustu prožil. Když jsem vlastně skončil s tím fotbalem, měl jsem na ní čas, dělal jsem ji taxikáře, ale teď mi to zaschybí, že nedělám taxikáře. <laughs> <laughs> ale ty jsi i skautoval a skautoval jsi v Galatasaray? Nebo... ne, ne? Skautoval jsem právě potom, když jsem zkoušel tu Spartu Praha, tak mi nabídli ano. nějakou pozici skauta, že, budu, že se budu soustředit na Itálii, Španělsko, takže to jsem, to jsem, dělal nějaký rok asi. Byl jsem za takový tým, ale ve finále, hm, rozumíte, je to práce, která, která pokud nemáte nějakou zpětnou vazbu, tak vás to nenaplňuje. No, když se aspoň o nějaký ty hráče, který třeba vyskautujete, někdo nepokusí ho je nějakým způsobem udělat, koupit a tak dále, neproběhnou žádné kontakty, tak ve finále zjistíte, že ta roční práce je v podstatě vníveč. Takže jsem se rozhodl, že to zabalím a, a že, že to přestanu dělat. A teď máš nějaké ambice, jako co se týče nějaké práce u fotbalu? No, aby se nemám. Já nad tím nějak nemám. Nebo, možnost, nebo možnosti. taky ne. Teďka jsem v podstatě jako patronem v národním týmu do 20 let, mm -hmm. což mě baví, protože s těma klukama jezdíš. Oni hrají vlastně elit turnaj, což je turnaj. Není to. Oni se nemůžou nikam kvalifikovat, ale jsou tam výborné týmy. Je tam Itálie, je tam Anglie, je tam. Tento rok je tam Rumunsko. Uh, je tam Rumunsko uh, a ještě tam je Norsko, takže velice kvalitní týmy a, a můžete uh, opravdu se poměřit uh, ty síly s těma top týmama mm. a je vidět, že je na, na čem pracovat v té naší mládeži, protože ten rozdíl třeba Portugalsko-Portugalsko-Anglie, ten tam byl uh, vidět. Obrátíme trošku list, končí nám Liga. Co říkáš na tu nadstavbu? Já, já, třeba řeknu za sebe, hmm. že mně to přijde jako nesmyslný, že prostě máš, já nevím kolik je kol, ani pořádně za celou tu hmm. sezonu, máš prostě určitý počet kol, dohraješ to, seš vítězem, nejsi vítězem. Třeba Petr Svěcený, teď jsme se o tom bavili, tomu se to zase líbí, ta nadstavba, že hraje posledních šest nejlepších týmů do poslední chvíle a všechno se ještě může otočit tam i zpět, což teď teda předvádí Plzeň verzu hmm. uh, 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 versus Slávě. No tak, jsou na to, asi jsou na to, já mám taky na to dva pohledy. Určitě uh, si myslím, že to není špatný uh, pro ty hráče, že mají větší dávku toho fotbalu, jo? že přece jenom pokud se u nás nedostane do těch pohárů, tak hrajete já 20 zápasů a tak dále a to je málo. Ve mm -hmm. srovnání s, s, cizinou, ať to je Anglie, Španělsko, tak těch týmů tam je daleko víc a mají dávku třeba řeknu 40 zápasů, mm -hmm. pokud jsou v nároďáku, tak i přes 50, kolem 60, což je už možná víc, nebo hodně. Ale tady těch zápasů v České lize málo. Vidíš, tak to není mou optiku na věc. To, to z je... tohoto pohledu si myslím, že to je dobrý pro ty hráče. Určitě potom, když vyhraje nějaký tým tu ligu a ještě má hrát dál, já jsem to žil v Turecku, když jsme vyhráli o 10 bodů ligu a hráli jsme na stavbu, kde ale nám jako prvnímu týmu snížili, snížili ten rozdíl o polovinu. Takže my jsme hráli na stavbu z pěti body. Uhum. A ve finále jsme to skoro uh, prohráli, ale vyhráli uhum. jsme teda, zaplať pambu, no. Uhum. Takže, uh, konec sezóny, únava, zranění a opravdu ten, ten uh, vlastně výsledek uh, té ligy se může změnit rapidně, když uh, na konci sezóny uh, vám vypadnou tři, čtyři uh, opory. Tak to může být problém. Jo. Ale já pořád se na to dívám z té druhé strany, že aspoň ti čeští hráči mají daleko větší zátěž konečně, že mají o dalších, já nevím, pět zápasů víc aspoň. A co myslíš? Udrží to už Viktorka teď Plzeň, že má dva body náskok, poslední dva zápasy? Já myslím, že, že tento rok je ta liga tak zajímavá, konečně, že tam není ten nějaký vítěz, který opravdu už to má 3, 4, 5 kol předtím v kapse, že tam se může stát opravdu mezi tou sláví a tou plzní ještě spoustu věcí. Jo? Že Vidíme, že Hradec bere body, ať to byla uh, Slávie, ať to byla Sparta a tak dále, takže tam opravdu se může stát cokoliv, že ty, ty zápasy předem si myslím, že nejsou ještě rozhodnutý, jak v té, v té horní polovině, tak i v té spodní vlastně. V té spodní tam ještě pořád jsou ty týmy, které o něco hrají. Hmm, a máš někoho, s kým sympatizuješ teď nějaký ten tým na čele, ať už je to Slávie, Plzeň, Sparta? Clovácké. Ne, nesympatizuji. Já chodím, já chodím jak na Spartu, tak, tak na Sláví, protože na Sláví vlastně dcera začala chodit na Sláví, tak chodívám s ní, na Spartu chodívám, protože tam znám vlastně ty lidi a, a rád chodím na Spartu, že jsem tam i působil vlastně ty tři měsíce. Jsem tam ale zajdu i na Bohemku se podívat, protože zase Bohemka je takový ten tradiční klub hmm. a ten hmm. stadion se mi líbí. Takže nesympatizuji. Já komu fandím, tak to byl vždycky Olomouc a, a samozřejmě člověka zamrzí, že jsou schopni předvádět výborný fotbal, jako třeba proti Spartě, a, ale že ho předvádí až v momentě, kdy třeba jim o nic nejde. Hmm, že tam opravdu hmm, ta hmm, hlava si myslím, že hraje velkou roli. Hmm, to si myslím, že hraje ve všem. Ještě když se vrátím k tvé dceři, jestli to můžeme říct, tak buduje svou hereckou kariéru. velmi krásná dívka. Ano. Takže to jí držíme palce. Držíme jí palce to vyšlo. Myslím, tak. že teď točí dokonce i seriál Pálava. Ano, ano, to točí, přesně Takže tak. To, to jsme kolegové, protože já jsem taky v seriálu Pálava, tak se těším, že se tam třeba potkáme. Stoprocentně. My dva, i, i s dcerou Kateřinou. E, kromě e, teď konce ligy, já zaregistroval, no zaregistroval si určitě, že teď vlastně ty vypětý zápasy Píská Polsky rozhodčí. Zaregistroval jsem to, no. Proč? Proč? Aby. Jako... <laughs> Všichni víme, proč. Ale teď třeba zápas plzeň Plezeňslávě, ty poslední dvě penalty, to mně hmm. přišlo jako blesk z čistého nebe a vůbec jsem to nechápal. No, já jsem tam byl, no. Ty já jsi jsem, byl na tom já, jsem byl, já jsem byl na stadioně. No, tak. Kdyby tam nebyl Var, tak si myslím, že, že by se asi Nepískalo. Nepískala, nepískala Ani jedna. Ona byla teda hodně sporná, byla sporná. A ta druhá byla ještě spornější hmm. a ta první nebyla dohledatelná, ta noha v obličeji, že jo, tam to šlo možná do ramene, uh, ale proč jsem jako... To už je opravdu takový strach z toho, já. Ab, aby ti fanoušci neřekli, uh, to je zase ovlivněný zápas tímto a tímto rozhodčím, tak si sem vezmem ve polskýho rozhodčí. No možná to je kvůli té historii, která tady prostě byla, tak uh, ti, lidi se, ti lidi se vždycky budou ohlížet za tím, když uh, těm fanouškům jednoho týmu někdo ublíží a je to prostě lidský faktor, teď už máme jen ten vár, jako sice ty zápasy trvají 110 minut, ne 90, protože, protože lidi, kteří jsou u varu, tak nejsou schopni rozhodnout. A, a to Já to taky nechápu. To je nejhorší věc, podle mě, která mohla potkat jako náš fotbal. Nebo, Vypadá protože, to, že to je tak? No, protože to je šílený, opravdu. Takže se Přece kompleky... rozhodčí, promiň, se podívá na obrazovku, jednou, dvakrát, trvá to 10 vteřin, řekne, to je faul, hotovo, no. nazdar, Přesně tak. Písknemu to dojdou do sluchátka? No, je prostě to... neberou Vyřízený. na sebe žádnou zodpovědnost, což je špatně. Mm. Jako to tam ve finále nemusí sedět nikdo, a nebo jeden tam může sedět a, a říct, pojď se na to podívat hned, a ne, aby to zkoumali tři, 4 minuty a a posledně v podstatě stejně toho rozhodčího zavolí, a si to jde, uh, ohodnotit sám. A ten verdikt vlastně vysloví on, takže ta zodpovědnost je na něm. Takže to se mně se to nelíbí, protože, jak říkám, uh, tempo hry. A je to, je to hodně, je to čím dál tím víc a čím dál tím více sleduje. A, takže za mě je to špatně. A jak říkám, no, Myslím si, že ti polští rozočí vůbec jako s nikým nějak nediskutují, Jasně. Což, což je jako dobře, že nediskutují s nikým, ale jsou to stejně rozočí jako u nás. Jo. Mm, mm. Si myslím si, že ten rozočí si musí udělat sám pořádek na hřišti a, a jestli je z Polska nebo jestli je z České republiky, to by nemělo hrát žádnou roli. Mm. A co si myslíš o těch nápadech jako... Uh, hrát fotbal čistýho času 60 minut, nebo, nebo hrát fotbal 110 minut. Já nevím, co ty nápady tam jako teď jdou jako z UEFI, ale jako, je, to je to dobrý potřeba. nápad, blbej nápad, nebo jaký je to nápad? Já myslím, že pokud je možnost tak to vyzkoušet. Jak to vyzkoušet a, a dá se o tom diskutovat. Já myslím, že i hráči se k tomu můžou vyjádřit ale ve finále to stejně bude trvat plus minus No přesně protože čas, jako no. to je tam musí být nějaký no. limity na to, že když se zastaví čas, tak se tam nikdo nesmí povalovat 5 ano. 10 minut, že jo, protože tím se to bude strašně protahovat, kouskovat, tím pádem to nebude mít tempo hry asi, já nevím, ale Pořád mi to přijde tak, že když hrála klabzubová jedenáctka, tak se hrálo prostě 90 minut a bylo hotovo. Byl tam jeden rozhodčí, ten zapískal faul a bylo. A teď je to čím dál složitější. Já se dívám, kolikrát rozhodčí stojí 3 metry od zákroku a nevidí ho. Naprosto hmm. evidentní. Teď přece všichni víme, kdo jako na fotbal chodí nebo hráli, hrajou, že když je tam teč, tak je slyšet. I když je tam třeba vřava a ten rozoči je tam od toho, aby ji poznal. Nebo já už tamu nerozumím, rozhočí... tam, kolik jich tam je, těch rozočích? No ale navíc, když si všímáte, tak ti rozoči opravdu se pohybují většinou, jsou na tom kondičně velice dobře, takže se pohybují, uh, pohybují okolo toho místa, kde je ten, ten balon, kde je to těžiště hry, takže opravdu jsou většinou třeba 5-10 metrů od toho kontaktu hráče s hráčem nebo případného faulu a tak dále. Není to tak, že by jako u nás na okresním přeboru rozhodčí byl v kruhu, Jasně. měl 120 kg a v podstatě a během Aha. toho sešel šel dvakrát no, vyčurat. Ale to já chápu, ale pak tam má ty pomezní. To není žádná jako kritika, omlouvám se, nebo zdravím Radka Příhodu, není to žádná jako kritika, jenom je to zamišlený nad tím, jako jestli kam to půjde dál, tak už máme vár, ten nedokáže rozhodnout. Teď uh, utkání trvá 110-120 minut, protože se to tam povaluje. Uh, teď jsou ty nafilmovaní faury, no, které já ruky, nesnáším. Ruky, lidi, jako teďka ty ruky to člověk neví. Ve finále, když se na ty hráče díváte, tak oni v momentě, když, když jsou 16, tak mají ruky za zádama a nemůžou, mají strach něco udělat, mají hmm. strach vyskočit, no, jasně no. A, aby nebyla nějaká náhodná teč do ruky, mají strach udělat skluz, aby ve skluzu a, se ten bal nedotkl ruky. Takže je to takový až moc už, hmm. podle mě. Fotbal je samozřejmě v naší zemi strašně sledovaný jako snad sport číslo jedna nebo dvě s hokejem, že i když teď jsem dostal informaci od Čeňka Lorence, že golf. Je u nás čtvrtý nejmasovější sport, době to představit. Ale kvůli registraci jenom. Ale to jsem odbočil, ale e, protože je to sledovaný sport u nás fotbal, tak pochopitelně fanoušci jedou a e, nesouhlasí nebo se jim nelíbí stav českého fotbalu, který se neustále opakuje dokola. Na základě toho proběhla dva, tři roky zpátky, já nevím, ono to letí s tím Covidem, to mám trošku vymazaný ty roky. F Evoluce. Myslíš si, že se pohnuly věci správným směrem? No, já nevím, jako tak, neregistruju žádné zprávy žádné nebo informace o tom, že by něco bylo špatně. Uvidíme, jak to bude. Asi to nebude otázka půl roku, dvou roků. Jenom, jenom si myslím, že je škoda že uh, ty síly, já už jsem to říkal i dřív, že ty síly vlastně nespojily uh, Karel Poborský s tím šmícou. Jo? Mm -hmm, že mm -hmm, tam si myslím, mm -hmm. že, to že, že to na začátku, kdyby to spojil uh, Poborák se šmícou, tak uh, jsem si jistý, že by to mělo daleko ještě víc jako energii a, a odezvu. Mm -hmm. Takže uvidíme. doufáme, že, že to splní to, co se o to očekávalo a, a že ten fotbal bude... Tam, tím směrem, jaký mají. Ano, ano. E, tím chci zmínit, e, fotbalový tým Realtop Praha, za který oba kopeme, teda ty kopeš, <laughs> já se tam vždycky jenom tak vyskytnu, protože já s těma kolenama jsem na tom ještě hůř než ty. A teď Real Top Praha jede na svůj první zahraniční zápas do Sheffieldu. Ano, ano. A ty letíš v pátek. Letíme, letíme, no, jako je potřeba určitě e, poděkovat Danu Pudilovi, který to v podstatě jako zprostředkoval, ano, hrál tam dlouhá léta, spolu s, se Sašou. Saša a... Smita je prezident ano. Praha. Takže myslím si, že když jsem se díval na tu naši sestavičku, takže je nás tam docela dost a doufám, že to bude mít, to bude mít kvalitu, jak jak večer, tak odpoledne. <laughs> já se na to strašně těším, až, až to někde uvidím, protože uh, já si myslím, že bude plný barák v Sheffieldu, což je naprosto úžasný, nebo doufejme, že bude plný barák. Já si myslím, že, že určitě, že opravdu ten anglický fotbal je je tak zapálený i, i na takový uh, typ zápasu, jako je tenhle, ten, že ještě navíc, když tam přijede třeba Šmíce, který hraje dlouhodobu v Anglii, mm -hmm. Honza Koller, mm -hmm. který uh, je ikona taky našeho fotbalu. oh uh hokej asi moc v Anglii nesledují, že tam bude Ondra Protože mezi námi je spoustu fotbalistů, kteří hrají hokej nebo hráli, ano. Takže věřím, že tam přijde spoustu... Herci se tam taky asi Herci moc Herci tam... v Anglii. Taky to nevím, ale takže doufám že, doufám, že přijde spoustu lidí a že to bude mít dobrou odezvu. Do toho jsem teď v brzké době jedeš do rumunské kluže právě s setkání po letech z Galatasaray. Ne, ne s Fiorentinou. Fiorentínou, Fiorentínou, což na co jsem se chtěl zeptat, protože Patrick Berger s, vládou Vláďou Šmicerem jezdí za Liverpool jako po celém světě vlastně propagovat v Liverpool. Ano. A jsou to bývalý ikony a chovají se k ním úžasně prostě. A teď třeba ta Fiorentina to mi taky nahrává a pak se mi to dostane jako do českého fotbalu Sparta Slávia a tam třeba někomu řeknou, že končí v, v, jednom klubu, nechci říkat v kterým, a on se to dozví z noviny. Takže mně se strašně líbí, že ty bývalý velkou kluby se o ty bývalý hráče vlastně tak starají, že si Jsou jich váží. Tam, jo, váží si jich. Já si myslím, že každý bývalý hráč, který tam, který prošel, a to je pro mě Itálii, Německém, v Německu máme našeho kamaráda Jürgena Alerta, který ho známím uchodem má velice dobře, tak ten se zase stará o Hamburg, o nějaký zápasy a tak dále, spoustu pozvánek. Takže to je ideální, že tam opravdu ti hráči mají otevřené dveře a teďka z okolností tohle byla uh, práce Adriana Mutu, mm -hmm. který to zorganizoval a dělá takový zápas vlastně té jeho jedenáctky, kterou měl nejradši ve Fiorentině, když tam působil, proti kamarádům, se kterými hrál, takže by tam měl být Canavaro, Del Piero a ti, co jsme byli my, Tony, třeba, Fabio Liverani, já, Dario Danieli, takový hráči, Brocchi, Fiore a tak dále. To je nádherný. Když uh, trošku odvěhneme od fotbalu naší společnou vášní, jak golf. Tam se potkáváme poměrně často milujeme e, golf jako hru, protože je to fenomén. A teď květen červen, kdy ta vegetace jede naplno, tak ty hřiště jsou ve fantastické formě. E, jezdíš i do zahraničí si zahrát přes zimu, když tady bohužel teda ta. Málo málo, málo. kdy do Turecka jezdí vám většinou eh, někdy Španělsko, ale eh, málo možná to bude víc, uvidíme. uvidíme. Teďka, jak říkáš, teďka jsou fantastické hřiště, byl jsem v Itálii asi nějaký tři týdny zpátky, což bylo úžasný taky. Ale Itálie není moc golfová země, tam jako tolik, třeba na severu jo, dejme tomu, že mm -hmm. tam je těch golfových hřišť víc, ale jak už to jde víc na jich, tak tam je to jako, hm, jsou to, tam, je si tam... mysl... já vím, ale není to taková taková pecka, jak třeba Rakousko, Německo, no. hmm. nebo Česká republika. Ani kvalitativně vlastně si myslím, že že pokud to můžu srovnovat v Itálii, když jsem uh, kousek od Florencie, tak, uh, tak hrávám, a Rakousko, uh, Rakousko, podle mě kvalitativně je na tom líp než Itálie. No, Rakousko je naprosto úžasný, hmm. protože za prvé ty nádherné scenérie. Tam jezdím poměrně rád, protože to je blízko a je to vlastně velmi dostupný jako hmm. finančně. A když člověk hraje mezi těma alpskými štítama, je to, je to prostě naprostá krása. Úžasný, úžasný, taky, taky. A potřeba bych trošku víc potrénovat, abych, abych tě mohl vyzvat, protože jsem na tom handicapově ještě líp Ale asi o desetinku, takže to zase není taková jako rána. Kromě tady těch všech svých aktivit, máš nějakou aktivitu jako nějakou svůj pracovník, nějaký svůj sen pracovník, který by si chtěl někam dotáhnout? Ne. Nemáš? Ne. Říkám, pokud... Proč? Ne, říkám, určitě ten pracovní by se týkal, by se týkal fotbalu. To znamená, být třeba opravdu nějakým součástí nějakého týmu jo, v roli sportovního manažera nebo mm -hmm, něco takového. Mm -hmm. A nebo uh, začít trošičku více uh, se věnovat těm mladým hráčům z pozice nějakého uh, agenta. Jasně. Ty ještě mimo jiné se jako velmi rád dobře oblíkáš, takže seš jakoby, uh, tu modu máš rád. Což <laughs> svědčí o tom, že máš třeba u pasu zapnutou horolezeckou expresku, kara, karabinu a, a, a telefon nosíš na šňůrce, na kurku, jako když jsme byli děti, tak se nosí, uh, nosili klíče a máš dvoje hodinky. Ano, dvoje hodinky a... mám kamarádu po, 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 kamarádovi Staníkovi který to nosí, ten už asi troje a skobičku mám kvůli tomu, abych nestratil klíče a telefon na krku kvůli tomu, abych ho nestratil. To, je, to je úžasný. Tomáš, já jsem strašně rád, že jsi byl dnes u nás na place. Přeju ti, ať se ti daří a těším se, že jsi zarevnil. Já taky, děkuju moc. To byl Tomáš Ujfaluši dnes na place.